Ahoj, jsem Honza Pelikán a rád bych vám představil svůj nový fotografický projekt. Tenhle projekt se jmenuje Colors of Energy a je to spojení sportovní fotky s barevnýma holipráškama, které mají symbolizovat energii, odhodlání a pohyb každého sportovce. Zvolili jsme tři různé, absolutně různé sportovní disciplíny. Měli jsme tady baseball, měli jsme tady gymnastiku a dneska jsme tady měli skateboarding. Pro každou tu disciplínu jsme se brali ty nejlepší sportovce, takže pro baseball jsme tady měli Petra Sílu, který je z nejlepších hráčů baseballu. Měli jsme tady Kristýnu Pálešovou, která byla na olympiádě v Pekingu a v Londýně. A měli jsme tady dneska Martina Peka, který je profesionální skater z Prahy, který nám s tím projektem taky pomohl. Z hlediska techniky tady mám nový 5D SLR od Canonu, což je foťák, který má 50 megapixelů a 6 světel od značky Fomei. Jsou to speciální světla, protože mají strobořežim, což znamená, že mají hodně krátkou dobu hoření a to ještě víc podpoří vlastně ten efekt toho, že naprosto všechno na té fotce je dokonalý, je to krásně zmražený a člověk si může prohlédnout celou tu fotku na 100%. Šlo by to strašně můžu udělat v počítači, nějaký grafik by to měl během půl hodiny doma hotový, ale to já jsem přesně nechtěl, já jsem chtěl, abych udělal jednu fotku a bylo to v podstatě bez nějakých větších úprav hotový.